Čau lidi, tady Tikr od dalšího videa. Dneska tady máme Roblox a bude to Murder Mystery. A teďka zrovna začínáme, takže to je docela dobrý, takže je docela super. Takže tady náš úkol jo, a neřešte, můj skin je teďka Halloween, takže jako trošku halloweenický styl, jo. Tak jo, náš úkol bude vzít ne. Tak podle mě myslím, že náš úkol už nesplníme dneska. Ty kokočí, já se vám ozvu, až budu zpátky. Až budeme ve hře. Čus. Tak jo, jsem zpátky a hero je tady. No, už jsem to nestihla. Ale to nevadí. Co si myslíte o mém skvělým halloweenským? Jo, možná se to nechám jako celý, ale nevadí. Co je tady? Mystery Mano. OK, takže teďka náš úkol bude, pokud vůbec něco budeme, ale to je jen. Dejte like a odběr, aby jsme chytili 200 odběratelů, jsme k tomu hrozně blízko. Šerif! Takže musíme najít murdera. Jo. Takže to bude docela, halbubak. Takže to bude docela scary, Larry, protože ty Here me guara. Hey yo, what the hell, man? Minecraft, dělím celý svět. Protože si to zpívám, kamo, ale já to mám všude. A to je jedno. Nic neslyším, protože nemám fucking sluchátka. A mám to z challenge bez sluchátek. Takže to je docela GG. No. Aha, máme. Nikdo z nich. Ale kdo? Já nevím. Zastupat. Nebo, tak to není nikdo z nich. Takže. Ty call of police. Já si teďka mám sluchátka. OK. Pane, jděte do píštěle. Potřebuji někoho, koho by... Ty kámo, já jsem kde byl. Ty vole. Kámo, můj aim je tak blbý. Spam jump. Pojď. To bylo nabise. Kámo, ty jsem to trafila došlo. Shit, kámo, já se teďka můžu, tak to bude Kurňa. O kurky. To, co jste teďka viděli, jste nikdy neviděli, jo? To jste fakt nikdy neviděli. Já se vám ozvu, až budeme udělat. Tak asi no. Kamo, GG, ty krát. Tak to ty koko, co ti drba? Ach jo. Kámo, poprvé jsem ten šerif, ale to musím... Minecraft. Takže Minecraft. Je to like a odběr. A dneska můžeme tak dát 5 lajků. Dáme to. A zkusíme dát 200 odběratelů. Jsme k tomu tak blízko. No. Teďka mám 149. To jsem dělal naposledy. Takže nám chybí 60 podle mě. Ne. 50. Šerif zase. Yes, sir. A těšíte se na FNAFko? Bude to 2. listopadu. Takže docela jako Minecraft.
Ej. Sice teďka jako slyším, protože máme na sobě sluchátka, ale to je jedno. Proč mě jako najít, co? Do mi přijde suspicious. Susipaka. Do mi přijde mu sus. O, kámo, ta týpička je docela divná. Za mnou zahne. No, tak to nebyla týpička, ale musel to být týpek vedle mě. Super, já se mám ozval, že budu spát. Já se mám ozval, že budu zpátky. Nebo až budeme v další hře. Čus. Kámo, GG, kámo, teďka, jak jsem byla šerif, je to ta stejná hra. No tak on kempí to Elko. Ty kokos. To co ti robí, kámo? Kam se hrabeš? Kam se hrabeš, jo? Elko, baka. Kámo, ty kokos. Já jsem mám v další hry. OK, jsem zpátky, já jsem Innocent. Ty kokos. Jdi do dobe. Buď to někam zakempím, nebo budu hledat pistol. A nebo B. Podle mě B. Jdu hledat pistol. A hele, teďka. Tálka. Myslíte na mě kdo? Teďka co? Ne, to není. Bruch. Tam. Choď preč, satan. Tak je to. Bruh. Are you serious right now? I see the right now, bro. Je další. Kámo, já jdu líbovat. Já jdu na nový server. Jdeme na nový server, protože kámo, já projdu kolem němu a týpeček prostě. Kámo, tady jsem já a týpeček. Pip, kámo, bruch. Pomoc. Prostě se hledá na svět. Ach jo. Pojď dělaj, Rob, co ti šíbe, jako, chceš dostat do dušky, jako, já si myslím, že ne. Tak, jdeme se kouknout, 1, 2, počkej. 1, 2, 3, 4, 5. Já jsem mám ozvu. Co to, jo, to je ty kokot. Pardon. Jestli kámo zase budu No jasně, že kámo už dneska 58. musím mít fucking volete. Nice. Tak. Haha. Nice, that. Haha, fake. Cože? Když to bylo vedle mě? A to doslova a do písmene. Kámo. To co ti dorbe? Kámo, tohle bylo prostě. Teraz se mohla jumpat. Hoa! Potom. To je! Já to tady ukončím. No, hele, vyhráli se. OK. Tak počkej, ale nejdřív se jdem obráceně. O 200, OK. Tak jo, tohle bude konec videa, já doufám, že se vám tohle líbilo, jestli jo, dejte like a pokud ne, tak dejte ty lajky 2.
a dejte odběr, až jedeme 200 odběratelů a to bude všechno zatím. Čus!